Skinheads se v západní Evropě začaly objevovat ve druhé polovině 60. let. Tento způsob revolty proti společenským konvencím se postupem času měnil také v protest proti barevným přistěhovalcům, kteří představovali levnou pracovní sílu. K vyholeným hlavám, které dali název celé této subkultuře, skinhead znamená v doslovném překladu kožené hlavy, záhy přibyla i směsice mytologických a historizujících odkazů. Nejdůležitější z nich je symbolika a ideologie nacismu a fašismu. Z těch vychází rasová nesnášenlivost většiny skinheadských skupin. S 20letým zpožděním dorazily kožené hlavy k nám. Na začátku si skinheads sedali za jeden stůl se svými dnešními úhlavními nepřáteli anarchisty. Většina z nich k ním dokonce předtím patřila. S revolucí v roce 1989 padl společný nepřítel obou skupin, totalitní systém. Cesta k tomu, aby se ze skinheads a anarchistů staly dvě nesmiřitelné skupiny, byla otevřená. Klíčovým se stal rok 1988, kdy populární herec David Matásek založil spolu s Danielem Landou skupinu Orlík. Svoboda přinesla Orlíku masovou oblivu. 2 alb se dohromady prodalo asi 140 000. Orlík na nich hlásal svou pravdu o bílém jezdci, který jede bílou Evropou, a nejvýznamnější média v zemi mu uznale přizvukovala. Za stupínky skupina Orlík zaznamenala veliký skok z 16. na 5. místo. Účast na koncertech byla zpočátku jedinou aktivitou skinheads. Hudební skupiny formulovaly myšlenky, byly agresivní a hlučné. Kolem nich začaly vycházet první skinheadské časopisy, z jejich členů vzniklo tvrdé jádro holých lebek. Netrvalo dlouho a z kulturní sféry se idea výlučnosti bílé rasy stěhovala do ulic. Klatovy, únor 1991. 3 dny trval pogrom, při kterém 30 klatovských občanů zaútočili na romskou rodinu. Pogrom nepřežil 22letý Rom Emil Bendík. První rasistickou vraždu nemají na svědomí skinheads, ale spořádaní občané. Již předtím vyšli do ulic skinheads. Na začátku května roku 1990 po několik dní napadali skinheadské bojůvky na Václavském náměstí a v přilehlých ulicích lidi odlišné barvy pleti. První útok následoval po koncertu skupiny Orlík. Mezi obětmi byli také 2 pracovníci kanadské ambasády. O 2 dny později vystoupili obě vůdčí osobnosti kapely v televizních aktualitách. Situace v poslední době není příliš zdravá pro demokracii. Chtěli jsme prostě varovat jenom naše kamarády, že svým chováním se můžou dostat velmi snadno mimo zákon a že obecní mínění na ně může nahlížet jako na fašisty a na ortodoxní rasisty. A můžeme se 100krát prohlašovat, že ne, že jsme jenom Češi a Češi a Češi, ale nebude nám to nic platné. My za to zase tak moc nemůžeme, protože my, ještě jednou opakuju, nejsme fašisti a my k fašismu nenabádáme, naopak na těch koncertech prostě proti tomu celkem jako nějak jsme a zpíváme to. Orlík na čas přestává koncertovat. Českými městy však už volání po bílé zemi zní naplno. Skinheads byli v té době téměř neorganizovaní. O to otevřeněji propagovali rasovou nesnášenlivost. Se zdviženou pravicí pózovali médiím. Hnutí začíná používat specifickou symboliku. Co v západní Evropě vznikalo několik desítek let, stihlo se v České republice za necelé 2 roky. Symbolika vychází většinou jednak z takzvaných symbolů Černé internacionály, čili neofašistické internacionály z 60. let, které jsou zase zástupnými symboly používanými již v 30. letech v Anglii a Francii, částečně v nacistickém Německu a samozřejmě ze symboliky zbraní SS. K tomu se samozřejmě přidružují ještě jiné symboly, zase většinou zástupné, které vycházejí zase z prostředí, řekněme, Konfederace amerických států, amerického jihu a různých mezinárodních neofašistických organizací. Ideje Orlíku přitvrzuje skupina Braník a na podiích se postupně objevují další skinheadské hudební formace jako Vlajka, Bulldog nebo Zášť 88. 2 osmičky v jejím názvu jsou šifrou pro pozdrav Heil Hitler. Jejich texty jsou otevřeným návodem k rasismu.
Skupina Orlík se také vrací na koncertní pódia a i její řeč je o poznání srozumitelnější. Původně zašifrovaný hit Bílá liga už není zpíván pospátku. Druhá deska je mnohem lepší než první. Je už vyjasněná, žádný takový schovávačky jako Alip a Gil, je to tam všechno na ostro. Cikáni, všechny tyhle ty šmejdi. První deska nemá názor, druhá deska má názor. Heslo Bílá síla je překladem anglického originálu White Power. Heslo White Power je heslo původně britských nacistů už z konce 20. let. Ovšem do většího povědomí se dostalo až tak někdy kolem roku 1962. To skinheads, to je heslo samozřejmě dobové, a zase ten keltský kříž uprostřed této nášivky, to zase byl zástupný odznak britských neonacistů a neofašistů, protože tam bylo zakázáno dlouho používat svastiku. Tvrdé jádro skinheads. Holá hlava pro lidi, kteří se v něm pohybují, není módním výstřelkem či rebelií proti rodičovské autoritě, ale součástí ideologie, pro kterou jsou schopní mnohé riskovat. Sformování tvrdého jádra bylo klíčové pro další rozvoj hnutí. V celé republice se jedná jen o několik desítek lidí. Na něj jsou hlášeny kontaktní PO boxy, přes které probíhá komunikace. Hrají v kapelách, vydávají časopisy a pořádají srazy. Stát se součástí tvrdého jádra není vůbec snadné. V některých skupinách existují i několikaleté čekací doby, v průběhu kterých musí žadatel prokázat věrnost myšlenkám i vůdcům. Pohybuju se vlastně mezi naciskinheady a fašisty. Ta důvěra těch skalních, to trvá velmi dlouho. Postupně člověk, když začíná, tak dřív člověk začínal, tak to bylo ještě lepší, že těch skinheadů nebylo tolik, jako je dnes. A vlastně původně prvně se seznámil s těmi mladšími a ne s tou elitou a postupem pak vlastně se dostával do styku s tou elitou a pak mluvil už s nimi. A v začátku samozřejmě ho nebrali, pohlíželi na něho na kinderskina, jak se říká, a potom vlastně postupem už to bylo lepší a pak se s nimi bavili a už ho začali trochu uznávat. Struktura vznikajících skupin skinheads připomíná fungování náboženských sekt nebo teroristických skupin. Programem je nenávist a agrese. Období let 1990 až 1993 je v České republice dobou pouličních rvaček a pogromů. A ve skinheadské hierarchii samozřejmě, že existují vůdce. Vždycky je potřeba nějaký ten vůdce. A je prostě, když jsou ti mladí, když mají nějakou tu svou bandu, tak vždycky musí mít toho určitého svého vůdce a pak toho provokatéra, který vlastně jako většina z těch skinheadů prostě, když něco je, tak sama by do té bitky nešla, ale jak má ten první vyběhne, prostě dá tu první ránu, tak ostatní běží za ní. Střetnutí skinheads s anarchisty. Útok zahajuje Michal Procházka, jeden z údajných vůdců ilegální národní obce fašistické, kterou před 4 lety jako pokračovatelku prvorepublikového politického dobrodružství generála Radoly Gajdy založili pražští skinheads. Dokument, natočený na zakázku britské televize Channel 4, ukazuje české neonacisty na počátku 90. let. Jsou sebejistí a své postoje neváhají dát veřejně najevo. Tady mám výhled na celou Prahu, že můžu stíhat všechny cikány na Prahu 7. He has good view to all Prague gypsies and he prepares to shoot all V gypsies přirasových from here. potičkách bylo do dnešních dnů zabito 17 lidí. Zraněné už nikdo nespočítá. Když mu někoho chytnou, tak to není prostě boj jednoho na jednoho, ale nikdy skinhead většinou a když budeme o těch mladších, tak prostě jednoho nenapadne, někoho jiného. Minimálně 2, ale většinou je to tak 5 na 1, 10 na 1. A prostě oni ty ostatní neberou nepřátel neberou jako lidi, ale prostě jako špínu, která prostě musí o co to zmizet, takže jim jedno prostě skáčou po hlavách.
odpovědnost toho kolektivu, začne utíkat, začne utíkači. Petr Horák je členem nadace Freedom Monitor, shromažďující informace o militantních organizacích. Její členové se infiltrovali přímo mezi skinheads. Nadaci se tak podařilo vytvořit archiv, který rozsahem zřejmě nemá v naší republice obdoby. Někomu z nás už bylo vyhrožováno smrtí a zabitím a lidé, kteří dělají podobnou činnost v zahraničí, obdrželi dopisové bomby několikrát nebo byli napadeni na ulicích. Mezi skinheads infiltroval své agenty také tým pro boj s vnitřním terorismem Bezpečnostní informační služby. Holé lebky musí napříště počítat s vnitřním nepřítelem a zrádcům slibují krutou pomstu. Prostě, když už tam ten člověk se dostane, tak tam prostě jakoby musí být. A když prostě je zradí, tak prostě je to zrada, jako zradil rasu, zradil národ a prostě, jak by se řeklo, ukamenujte ho obrazně. Jdou po vás? Jdou. Žďár nad Sázavou, květen 1995. Tibora Berkyho před zraky jeho rodiny ubili 4 mladíci sympatizující s hnutím skinheads. Vražda vyprovokovala státní správu k činům. Činnost skinheads byla poprvé podrobena oficiální analýze. V materiálu o projevech extremistických postojů v České republice, který zpracovalo Ministerstvo vnitra, je i následující hodnocení. Vzájemná komunikace jednotlivých subjektů, při níž je důsledně využíváno konspiračních technik, je na vysoké úrovni. Neonacisté v současnosti usilují o vytvoření rozsáhlé funkční sítě, přičemž se zásadně vyhýbají konfrontačním akcím. Skupina Braník byla odsouzena za to, že propagovala rasismus. Rozsudek znamenal pro skinheads nepříjemné zjištění, že zákon není bez zubí. Koncerty a srazy skinheads budou napříště probíhat pod ostrým dohledem policie i tajné služby. Ideologie se stěhuje do zinů skinheadských časopisů. U nás od revoluce vyšlo nebo vychází na 5 desítek takových titulů. Jejich kvalita je různorodá, všechny jsou však plné patetických frází. Naše vznešená rasa nesmí nikdy zaniknout. Čeká nás smrt a nebo konečné vítězství. Některé články znějí velmi sofistikovaně a jejich vylhanost je skryta za mnoha historizujícími argumenty. Skinheadské časopisy nabízejí jednoduchá řešení složitých problémů. Autoři přebírají 50 i více let osvědčené propagandistické postupy svých vzorů. Zároveň rozšiřují informace o koncertech, časopisech, distribučních firmách a kontaktních PO boxech. Ty tvoří základní prostředek komunikace mezi jednotlivými skupinami. Asi 800 skinheads a 5 rasistických kapel přijelo do pražské restaurace U Zábranských gratulovat k narozeninám bratrům Procházkovým, kteří jsou považováni za vůdce pražských skinheads. Na pódiu byly různý takový vlajky vyvěšený, ty jejich zástavy vlastně skinheadský. No a vlastní koncert začínal tím, že prostě ten zpěvák dotyčný vyběh na pódium, zařval Sieg Heil a dostanem tě Žide. Jak reagoval Dav? No, ruce nahoru a prostě to byl zážitek jako prostě takovej, že vlastně les rukou. Koncert U Zábranských je modelem toho, jak se v 90. letech pořádají neonacistické a neofašistické srazy. Akce je vždy soukromá. Velmi často se jedná o oslavu narozenin. Oslavencem a organizátorem je většinou člen tvrdého jádra. Vstupenka přijde až na 400 korun a koncert organizátorům vydělá v průměru 50 až 80 tisíc korun. Aby nedošlo ke konfliktu s policií, mají skinheads v každé akci vlastní pořádkové hlídky. Jde o elitu, která se liší od ostatních chladným vystupováním a často i uniformou. I vůči soukmenovcům vystupují nekompromisně. Hajlování a rasistické hrozby často za asistence policie jsou ale na těchto akcích samozřejmostí. U určitých písní prostě určitého textu prostě jako všichni spontánně ty pravice zvednou a začnou hajlovat. Hajluje se skoro jako při každé, nebo vždycky po písni, jako když jako se na normálním koncertě prostě začnou třeba řvát, pleskat, tak jako skinheadi začnou hajlovat. Mezi nejvýznamnější ultrapravicová uskupení patří Bohemia Hammerskins. Jedná se o českou pobočku organizace, která vznikla v polovině 80. let v americkém Dallasu.
Heslem této organizace je věta: my musíme ochraňovat existenci našich lidí a budoucnost bílých dětí. Pod hlavičkou BHS vychází množství časopisů i hudebních nahrávek. Pobočkou mezinárodní sítě je i Blood and Honor. Tu založil Brit Jan Stewart Donaldson, zpěvák skupiny Screwdriver. Jeho tragická smrt, zahynul při autonehodě, z něj udělala kultovní postavu skinheads na celém světě. Blood and Honor znamená krev a čest a je to heslo nacistických jednotek SS. Oficiálně zaregistrované je další neonacistické uskupení českých skinheads Vlastenecká fronta. Založil ji v Brně roku 1993 Jiří Fiedler. Organizace je úzce personálně propojena s Hammerskiny. Vlastenecká fronta také navázala mezinárodní spolupráci, například s francouzskou ultrapravicovou národní frontou Jeana Marie Le Pena. Nejkontroverznějším uskupením, s nímž skinheads sympatizují, je další oficiálně zaregistrované občanské sdružení Vlastenecká liga. Členové ligy hovoří o vlastenectví a proklamují svůj antifašismus. Vlastenecká liga vzbuzuje zájem také proto, že jejím čestným členem je nejznámější český skinhead Daniel Landa. Vlastenecká liga o sobě tvrdí, že není rasistická, kdy podala trestní oznámení skutečně na jeden fašistický zin, ale nevyčerpala ten potenciál informací, který ty lidi, kteří tvoří vlasteneckou ligu, mají, aby skuteční fašisty dostali za mříže. Mezi skinheads se také pohybují neofašisté z Hnutí národního sjednocení nebo neonacisté z české pobočky NSDAP. Podle odhadů se v České republice hlásí ke skinheads kolem 5 000 lidí. Holé lebky vypracovali také návod, jak prosadit své cíle ve společnosti. Určete si cíl a učte se. Dělejte zin, infiltrujte systém, vyrábějte věci jako samolepky, trička a tak podobně. Musíme bojovat opravdu perem a mečem. Pomozte budovat naše hnutí. Budoucnost patří nám. O tom, jak infiltrovat systém, by svým kolegům mohl přednášet Robin Daněk. 4. dubna promlouval tento zakladatel brněnské sekce Bohemia Hammerskins o krásách tetování ve vysílání TV Nova. Vážnější je skutečnost, že členové skinheads jsou díky svému vztahu ke zbraním a bojovému umění mezi elitními složkami armády a odhaduje se, že v průměru každý 10. příslušník městské policie je stoupencem skinheads. Minimálně 1/3 skinheadů legálně vlastní střelné zbraně. Fašisté pronikli i na internet. Za podobné výtvory na síti nelze trestně stíhat. Skinhead znamená také dobrý obchod. Nejen výnosy z koncertů, ale i móda a vybavení přinášejí zisky. Některé legální army shopy nabízejí importované symboly, nášivky včetně nacistických svastik. Nabídka firmy White Power Music obsahuje 150 titulů rasistické hudby na kompaktních discích. Řada z nich byla na zakázku vylisována v gramofonových závodech v Loděnicích. Nyní nejednotná a mnohdy dezorientovaná základna skinheads je schopna v případě výrazných sociálních otřesů najít společnou řeč. Shodné ideje silného vůdce, vlády pevné ruky, xenofobie a jednoduchých řešení by záhy posloužily jako sjednocující program. Bílá síla by pak přestala být jen pokřikem z ulice.